No to bude Nelinka určitě. No a Bořek, aby tam nechyběl, no. Božku. Ty máš to tričko jak hovado. No Nelinka, ta je drzá jak štěnice, opravdu. A to nemáš na zádech, jenom si trochu zohně a uvidíš ty fofry. Takže to jsou každý den. No Nelinko, no Nelinka zjistila, že se tady něco děje. No Nelinka, ta je drzá jak. Nelinko. Však ti říkám, jsem každý den tak došlapaná, dokousaná. A počkej, ty začnou záda. A sakra, už je to tady. Víš, jak to bolí, ona má ty kopyta jak svině ostrý.